Ahoj, lidé dobří. Máme 1. května a my se spolu pomodlíme modlitbu breviáře pro dnešní den, 12. hodinu. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože, pospěš mi na pomoc, slyš naše volání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věku. Amen. Prospěvujme všichni nyní, slavme Kristovo vzkříšení, mějme v srdci utěšení z nesmírného dobrodění. Aleluja. Když náš Pán Ježíš z mrtvých vstal, mnohým se svatým ukázal, s nimi společně přebýval, radostí je naplňoval. Aleluja. Jezu Kriste, rač to dáti, křesťany láskou svázati, bychom tě svorně chválili, v pokoji s tebou bydlili. Aleluja. Žalmy. Aleluja, aleluja, aleluja. Podivuhodná jsou tvá přikázání, proto je zachovává má duše. Výklad tvých slov osvěcuje, poučuje prosté lidi. Otvírám ústa a nabírám dech, neboť toužím po tvých předpisech. Obrať se ke mně a smiluj se nade mnou, jak činíváš těm, kdo milují tvé jméno. Veď mě kroky podle svého výroku, ať mi nevládne žádná nepravost. Vysvoboď mě z útisku lidí, chci dbát na tvá nařízení. Jasnou tvář ukaž svému služebníku a nauč mě svým příkazům. Proudy slz mé oči prolévají pro ty, kteří nedbají na tvůj zákon. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věku. Amen. Bůh povstává v božském shromáždění uprostřed Bohu pro náší soud. Jak dlouho budete soudit nespravedlivě a stranit bezbožným? Zastávejte se utiskovaného a sirotka. Ubohému a chudému pomáhejte k právu. Vysvoboďte utlačeného a nuzného, z moci bezbožných ho vytrhněte. Nevnímají a nechápou, v temnotě chodí, kolísají všechny základy země. Já jsem řekl, jste bohy, všichni jste syny nejvyššího, ale zemřete jako lidé, padnete jako každý z knížat. Povstaň, Bože, suď zemi, poněvadž ty poprávuj si pánem všech národů. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věku. Amen. K Hospodinu jsem volal ve své bídě a vyslyšel mě. Hospodine, vysvoboď mě ze lživých rtů, od zrádného jazyka, co se ti dá a co se ti přidá, jazyku zrádný, ostré šípy bojovníka a skručinky žhavé uhlí. Běda mi, že musím přebývat u mešechu, bydlit v kedarských stanech. Dlouho již bydlím u těch, kteří nenávidí pokoj. Když já mluvím o míru, oni chtějí válku. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věku. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Krátké čtení. V Kristu přebývá celá plnost božství tělesně, i vy jste v něm dosáhli plnosti. Křtem jste byli spolu s Kristem položeni do hrobu, a tím také zároveň s ním vzkříšení, protože jste uvěřili v moc Boha, který ho vzkřísil z mrtvých. Učedníci se zaradovali, aleluja, když viděli Pána, aleluja. Modleme se. Bože, tvůj Syn se ponížil, aby zachránil svět a vysvobodil lidstvo z otroctví hříchu. Naplň nás radostí z vykoupení a doveď nás do věčné blaženosti. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána, který s tebou v jednotě Ducha Svatého
žije a králuje po všechny věky věku. Amen. Dobrořečme Pánu, Bohu dík.